Škoda 706 a její šofér Ali. Kdo v dalekém Československu si nad výrobním pásem tohoto vozu pomyslel, že tady to bude přítel a pomocník, o kterém si budou lidé zpívat písničku. Se překromí po napred, face bardu, ty te pavša, ne tabele, ne gazet, ty, bije muria. Maanantail se bagetia, ekan muusun ruugan plöt, vosu tremni. Kolikrát se už Ali se svou Škodovkou šplhali na Logor, mračně zahalenou horu blesků. Serpentína za serpentínou. Nahoře skály, dole hluboko v propasti moře. Když se tu setkají dvě auta, je z toho opravdová mzda strachu.